Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost Ježíše Krista, našeho Pána, láska Boží i společenství Svatého Ducha, ať jsou s vámi se všemi. Otče Opate, chtěl bych vás přivítat u nás ve Skalici a jsme velice rádi, že jste s náma přišel oslavit naši poutní mši svatou. Děkuji panu starostovi za milé přivítání, ale také za pozvání. Máme radost. I jsme přijeli s našima klukama ze Strahova. Svatý Vít je velký patron a patron všeho možného. Takže pro každého z nás může být v něčem nějakým směrem. O jeho životě moc neznáme. Většinou toho, co známe, jsou legendy, ale legendy mívají pravdivý základ. On zemřel jako mladý, takže je patronem i tady ministrantů, i všech, kteří se cítí být mladý, patronem vinařů, patronem různých řemeslníků, patronem hasičů. U svatého Víta může být každý vlastně doma. A hlavně je patronem české země, protože byl patronem Sasů a Jindřich I. Ptáčník dal svatému Václavovi rámě svatého Víta a proto máme katedrálu svatého Víta, která je vlastně tento týden úplně dokončena, protože má nové varhany, jak všichni víte. Ty varhany jsou znamením společenství, protože každá jedna píšťala je důležitá a to společenství se tady také vytváří kolem oltáře. My jako každý jeden z nás patří do Božího lidu, patříte sem do této vesnice nebo do jiných vesnic. Všichni tvoříme jedno Boží tělo, každý z nás je Boží syn, Boží dcera a v tomto vědomí chceme tedy slavit tuto vaši poutní mši svatou a prosit svatého Víta o ochranu. Na začátku každé liturgické slavnosti prosíme o odpuštění našich vin. Prosme i dnes, otevřeme se pro Boží slovo, otevřeme se jeden pro druhého, prosme Boha o odpuštění, abychom mohli přijmout do svého srdce jeho pokoj. Vyznávám se, že často řeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co má konat. Je to má vina, má velká vina. Proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimlouvali. smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na výsostech Bohu. Pane,
Modleme se. Bože, ty posiloval svatého mučedníka Víta, aby ti zachoval svou věrnost a už v mladistvém věku dosáhl koruny vítězství. Na jeho přímluvu dávej i v dnešní době mladým lidem odvahu a sílu, aby svým životem směřovali k tobě. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení z 2. knihy Makabejské. Stalo se, že bylo zajato 7 bratrů i s matkou a král, aby je donutil jíst zakázané vepřové maso, chtěl toho dosáhnout mučením bičí a řemeny. Jeden z nich prohlásil jménem všech: co chceš na nás vyzvídat? Co se chceš dozvědět? Jsme připraveni raději zemřít, než překročit zákony otců. Druhý pak s posledním výdechem řekl: ty zlosynu, zbavuješ nás přítomného života, ale král vesmíru nás vzkříší k životu novému a věčnému, protože jsme zemřeli za jeho zákon. Po něm byl terčem výsměchu třetí. Když na něm vynucovali odpověď, rychle vypláze jazyk, i ruce jim statečně nastavil a mužně řekl: dostal jsem je od nebe, a protože si cením jeho zákony víc než své údy, doufám, že je od něho dostanu nazpět. Sám král i jeho průvodci byli zaraženi nad duševní silou tohoto mládence, jako by pro něho muka nic neznamenala. Když i on skonal, mučili čtvrtého stejnými mukami. Když se přiblížil jeho konec, řekl toto: je radostné skonat lidskou rukou, když mám v Bohu jistotou naději, že jim budeme znovu vzkříšeni. Pro tebe ale žádné vzkříšení k životu nebude. Slyšeli jsme slovo Boží. Naše duše vyvázla jako pták z ptáčníkovy léčky. Naše duše vyvázla jako pták z ptáčníkovy
čtení z prvního listu svatého apoštola Petra. Milovaní, i kdybyste museli trpět pro spravedlnost, blaze vám. Nebojte se jich, když vám vyhrožují, a nedejte se zneklidnit. Mějte v srdci posvátnou úctu ke Kristu jako k Pánu a buďte stále připraveni obhájit se před každým, kdo se vás ptá po důvodech vaší naděje, ale ovšem s jemností a skromností. Musíte však mít přitom sami dobré svědomí. Pak se budou muset zastydět za své špatné řeči ti, kdo pomlouvají vaše dobré křesťanské chování. Je přece lépe, abyste snášeli utrpení, chce-li to tak Bůh, za to, že jednáte dobře, než za to, že jste udělali něco špatného. Slyšeli jsme slovo Boží. Zaspíváme 3. sloku písně. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Nemyslete si, že jsem přišel uvést na zem pokoj. Nepřišel jsem uvést pokoj, ale meč. Neboť jsem přišel rozdvojit syna s otcem, dceru s matkou a snachu s chýní. Lidé z vlastní rodiny se s člověkem znepřátelí. Kdo miluje otce nebo matku víc nežli mne, není mne hoden. Kdo miluje syna nebo otce víc nežli mne, není mne hoden. A kdo nebere svůj kříž a nenásleduje mě, není mě hoden. Kdo nalezne svůj život, ztratí ho, kdo však ztratí svůj život pro mě, nalezne ho. Slyšeli jsme slovo Boží. Milé sestry, milí bratři, líbí se mi váš plakátek, kterým zvete na vaši tradiční skalickou pouť. Ten je plný akcí, plný barev, piktogramů, mladého páru v kroji. Je tam perník, který mi také připomíná moje dětství. Přijde mi také, že máte tady dost spolků na to, že je tady 515 obyvatel. Podle internetu pan starosta, místostarosta to potvrdili. Máte tady hasiče, myslivce, chovatele, rybáře, Sokola, spolek Platan, který pořádá srazy veteránů. Z toho mi vyplývá, že jste rádi spolu, že rádi slavíte. Slavit nikdo nedokáže sám. Setkání, svátky a oslavy, ty patří k našemu lidství. A jsou to, když slavíme také křižovatky v našem životě, tak to slavení bývá jakýmsi vrcholem. Člověk potřebuje slavit, potřebuje slyšet nějaké lidské slovo,
Zvíře nebo stroj ty slavit nedokážou. Pouze se někdy pokazí, zastaví se, dají si pauzu. Slavnost je ale víc než jenom nějaká přestávka. Žijeme z toho, že jsme spolu s lidmi. Z toho žijí také naše slavnosti, i když je vedro, i když lidé odpadávají, lidé to nevydrží, možná také já tady odpadnu, ale to všechno k té slavnosti patří. I nějaké chyby patří k slavnosti, nedokonalosti. Člověk je rád s těmi, které má rád a proto slaví. S těmi, kteří se chovají agresivně a mají nepřátelské postoje, s těmi vůbec slavit nechceme. Právě ten náznak přátelství, náznak toho, že mi bude s někým dobře, tento náznak mě láká, abych slavil, abych se slavnosti účastnil, abych byl u toho. Dokonce takový škarohlíd, jako byl Friedrich Nietzsche, nešťastný člověk, ten řekl, že umění nespočívá v tom uspořádat oslavu, ale najít ty, kteří se z ní budou radovat. Tedy ta radost z oslavy, radost toho, že jsem s tím, koho mám rád, to všechno patří k oslavě. Oslavě je také nějaký důvod. A my liturgické slavnosti slavíme z nějakého důvodu. Protože si vzpomínáme, že Bůh zasáhl, Bůh něco vykonal, Bůh vyvedl izraelský národ, Bůh mluvil s Abrahamem ještě předtím, Bůh zasáhl, Bůh se nad námi slitoval. Proto se staví památníky, proto aby člověk mohl vzpomenout a slaví v té přítomnosti, a to slavení má také význam pro naši budoucnost. To patří k našemu lidství. A svatý Vít, to je také vzpomínka na něco, že svatý Václav dostal jeho rámě a tím se vlastně česká státnost dostala do nějaké jiné kultury, na to si chceme vzpomenout. Jinak ten svatý Vít je mučedník ze Sicílie, z konce pronásledování. Kdyby ještě chvilku vydržel, pak už by nebyl umučen, pak by se možná stal někým slavným. On se narodil, nebo by měl zemřít kolem roku 303 a o 10 let už měla církev svobodu. Už to křesťanství bylo na jedním státním náboženstvím. Tím, že zemřel mladý, tak ta jeho smrt byla pro ty lidi, přece jenom se to víc dotýkalo jejich srdce. I to, že měl s otcem ty nedobré vztahy, to také je člověku nějak blízké, protože i v tom evangeliu jsme slyšeli, Ježíš přináší také meč, ale přináší také pokoj, přináší nedorozumění a zdánlivě je to evangelium nelidské. A já chci mluvit o lidskosti právě toho u svatého Víta. Ale ta nelidskost je zajímavé v tom, že mnoho lidí a za ty dějiny, i když jsme ne tak staří, tak si vzpomeneme, kdo všelijaké izmy a názory a strany a všechno možné něco slibuje, něco na místo Boha. A to v tom lidstvu nefunguje. Když není Bůh na prvním místě, tak se ta lidskost vytrácí. Bylo to za fašismu, bylo to za komunismu. Oni slibují něco jiného, slibují lepší společnost, ale když odstraní Boha, odstraní nějaký základ z toho lidského soužití, že to vždy skončí špatně a skončí to hůř. V církvi jsou tam samozřejmě také různých skandálů a nelidskosti, ale to je proto, že je tady od začátku lidstva také hřích, že máme svobodu a tuto svobodu neumíme naplno využít a dokážeme ji zneužít a dokážeme manipulovat a různé věci. A právě proto je důležité,
si vzpomínat na tu lidskost. Buďme lidmi, buďte lidmi. Co k tomu vlastně patří? K tomu patří možná právě to mít na prvním místě Boha. Vědět, že jsem jeho syn, že jsem jeho dcera a že on je můj otec, ale otec také všech. A že musím mít tomu druhému jednoduše úctu a takto k němu přistupovat jako k božímu tvoru. Právě k tomu lidství se hlásí, nebo to můžeme už víc z toho názvu, toho jména svatého Víta. Jedna legenda tedy vypráví, že měl chůvu jménem Crescencia a její manžel byl Modestus a ti svatého Víta vychovávali, ti ho přivedli ke křesťanství na rozdíl od jeho pohanského vznešeného otce Hylase. A když se podíváme na ta jména, ta jsou všechna legendární, ale poskytují nám zamyšlení nad naším lidstvím. Vít, Vítus je odvozenina od slova vivere, tedy žít. Znamená v překladu ten, kdo žije, kdo je plný života. Crescencia, to zná slečna nebo paní Varhanice, když tam je to crescendo v té varhana, obyčejně je to takový váleček, kterým se přidává podobně jako plyn v autu, to znamená vlastně zvětšovat, zesilovat, růst. Modestus znamená zase umírněný, skromný a mírný. A jméno tatínka jeho Hylas, to má v základu materii hmotu, to by tedy připomínalo spíše ten materialistický pohled na svět, svádění, vykřikování od slovesa hylao, štěkat, vykřikovat jako pes. Tedy už podle toho jména člověk může a má být bytost plná života s potenciálem k růstu, který je přiměřený, může ho využívat a formovat, aby se stal příkladem skutečného lidství. Magnifica humanitas. A nechal se vést a nechal také formovat své srdce. V knížce s názvem Modlitby z archy jsou vloženy do úst jednotlivých zvířat zábavné, ale také podnětné modlitby. Kohout pronáší následující modlitbu. Nezapomeň, Pane, že to já nechávám vycházet slunce, já, tvůj služebník, ale důstojnost mé role mě nutí k jisté okázalosti a pompéznosti. Šlechtický stav sebou nese povinnosti. Přesto všechno jsem tvůj služebník. Nezapomeň, Pane, že já nechávám vycházet slunce. Amen. To je modlitba kohouta, který je symbolem svatého Víta. Vy ho máte také ve znaku společně jako vinič. A ten kohout, to je symbolem bdělosti, ale také přeceňování sebe sama, domýšlivosti, pýchy, ješitnosti. To jsou ctnosti nebo spíše nectnosti, neřesti, které poznáváme okamžitě u našich bližních, jejich plný svět, jejich plná televize, plný internet a k tomu lidství, to je také lidství, ale člověk musí tyto neřesti objevit, tak jak je objeví u druhého, právě proto, že je má u sebe a musí být spíše bdělý. A můžeme se nad tím zamyslet, jak svatý Petr, kterého symbolem je také kohout, sebevědomně vykřikuje: když tě, Pane, všichni opustí, já tě neopustím. Petr a kohout k sobě dobře pasují. Ale najednou Petr nemá tu sílu a to je také lidství. Dokázat si to přiznat
nakonec dokázat litovat. Kolikrát jsme také všechno možné slíbili a pak nesplnili. Měli bychom si na to udělat čas, ale ne teď, v nějaké klidné chvíle. Svatý Vít je zobrazován s kohoutem, ale ne proto, že by Ježíše zapřel, právě naopak, že byl bdělý. Ten kohout má u svatého Víta jiný význam. I v evropských národech dneska se všichni díváme na mistrovství světa ve fotbale. Francouzi jsou jedni z kandidátů na titul, na rozdíl od těch našich fotbalistů, kterým sice fandíme, ale moc jim to nejde. Ostré ostruhy, hrdý krok, nádherné peří, vzpřímeně vztyčená hlava, ranní dochvilnost, síla hlasu, splanulý hněv, vláda nad slepičím stádem, bojovnost a statečnost, to všechno jsou vlastnosti kohouta, tak to, že proč musí kohout tak hlasitě křičet, kokrhat, vysvětlují Katalánci tím, že po narození Ježíše jako první šířil radostnou zvěst mezi zvířaty. Ježíš mu pak za jeho hlasatelské služby udělil právo tak hlasitě kokrhat. Kohout je symbolem Francie, Francouzů, zosobnění možná Francouzů i Portugalců, Portugali, od toho latinského galus, kohout, tedy oni to mají také v názvu země. A v řečtině se kohout nazývá alektor, od alexo, odrážet a bránit. On je symbolem statečnosti a ten svatý Vít byl statečný. A tuto statečnost potřebujeme v naší době také my. Potřebujeme statečnost se k něčemu přiznat, něčemu věřit, v něco doufat, statečnost být lidmi. Ježíš často nabádá, abychom se nebáli. Dokonce říkají lidé, že tam je 365krát v Bibli slovíčko nebo věta nebojte se. Tedy jako bychom to měli naporcováno na každý den. Nebát se, být statečný. Ježíš říká, buďte připraveni, buďte bdělí. Nevíte, kdy přijde váš Pán, ale nebojte se. Ve velikonoční liturgii, když přicházíme s paškálem do tmavého kostela, tak tam neseme světlo a zpíváme světlo Kristovo. A kohout je hlasatelem tedy takového světla Kristova. A my věříme, že to jeho světlo si vždycky najde nějakým způsobem cestu do našeho života. Spánek, který byl považován za bratra smrti, tento spánek přeruší zpěv kohouta nebo jeho kokrhání a tak vlastně překonává spánek smrti a kokrhání kohouta znamená vzkříšení. Kokrhání kohouta nám může ale právě připomenout i to naše vlastní selhání. Už jsme slyšeli o Petrovi, uvědomit si své setkání a díky tomu se stát novým selhání a kvůli tomu díky tomu se stát novým člověkem. Kohout tedy může symbolizovat toto vlastní sebepoznání a obrácení. Snažil jsem se jakýmsi způsobem poukázat na ty symboly kohouta, na jeho vlastnosti a proč by mohl vlastně být ten kohout symbolem právě svatého Víta, že byl bdělý, že důvěřoval té boží radostné zvěsti, důvěřoval, že světlo evangelia je silnější než tma, nenechal se odradit, byl tím, kterému říkáme dnes osobnost, která je světlem. Hlásal Krista svým životem, věřil pravému světlu. Svatý Vít nás všechny vyzývá k
bdělosti k lidskosti. Vzpomenu ještě na Šalamouna, který říká, když se ho Bůh ptá, co chceš, když budeš vládnout, a on říká, Pane, dej mi pokorné a rozumné srdce. A toto rozumné srdce, pokorné, pokojné, patří také k člověku. Jeden citát na dveři říká dilatato corde humanitas exhibeatur, tedy s otevřeným srdcem umožnit lidskost. Jinými slovy, rozšiřovat prostor srdce, dát prostor druhému člověku, společně se stávat lidmi. K tomuto všemu nás také svatý Vít vyzývá. On chce být naším patronem, on chce být tím znamením bdělosti, když se naše lidskost vytrácí z našeho života a z našeho světa. Prosme ho tedy o ochranu, o to, aby jsme na to pamatovali. Svatý Víte, oroduj za nás. Věřím v jednoho Boha,
sestry a bratři, prosme Pána, který je světlem, které svítí v temnotách, aby projasnil vše, co nosíme ve svém srdci. Dej, ať každý z nás na svém místě dokáže být statečný jako mladý mučedník svatý Vít. Dej, vyslyš nás. Dej, ať mladí lidé si oblíbí upřímnost, poctivost a čistotu a odmítnout temnotu, škodlivost hříchů. Dej, ať si celá lidská společnost váží přírody a chrání ji, abychom ji uchovali neporušenou i příštím pokolením. Pomáhej nám začít každý den ráno s vděčností k tobě, dárci všeho dobra. Přednesme v tichosti, nebo se zamysleme nejdříve na tou prosbou, kterou v srdci nosíme a předložme ji k vyslyšení našemu dobrému Otci. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane Ježíši Kriste, svatý Vít tě oslovil a oslavil svým životem a smrtí. Veď nás na zemi svým světlem a doveď nás do svého světla věčného v nebi, kde žiješ a králuješ na věky věků. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Posvěť, Bože, tyto dary a naplň svým požehnáním i nás, abychom planuli láskou k Tobě jako svatý Vít.
Jemuž láska dodávala sílu vydržet mučení a dosáhnout vítězství skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, a abychom tě chválili za to, že jsi nám na svém mučedníku Vítovi zjevil svou moc. On následoval tvého syna až na smrt a víru v něho spečetil krví. A jeho oběť je nám svědectvím, že lidskou slabost proměňuješ v sílu skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho andělé chválí tvé jméno, hledí na tvou tvář a ustavičně se radují. Také my se připojujeme k jejich chválospěvu, vyznáváme tě a voláme. Pravdě jsi svatý, Bože, a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si shromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku.
proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmíření. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Vítem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu míra spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Lva, našeho biskupa Pavla, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stoj při nás, kdy stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptylnými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli ve tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva. Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Ve společenství se všemi, kdo vyznávají Kristovo jméno, pomodleme se modlitbu, kterou nám odkázal Pán Ježíš. Otče náš, jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš dnešní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abyste mě přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Číslo 707.
Modleme se. Posiluj nás, Bože, svátostí, kterou jsme přijali, jako si posiloval svatého Víta, aby v tvé službě i naše víra rostla a v utrpení se osvědčovala. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Vážený pane opaté, když jsme byli u vás v lednu na Strahovském klášteře pozvat vás k nám do Skalice, tak jste naši žádosti vyhověl. My jsme odcházeli ze Strahova s takovým hezkým pocitem. Přál bych si, aby i vy jste si od nás odnesl nějaký hezký pocit a doufám, že se vám u nás líbilo. Prosím, přijměte na památku malou pozornost našich vinařů. Sestry a bratři, tato mše svatá, co jsem sloužil já, tak byla obětována za rodinu Kelblovu a Josefa Fialu. Příští sobotu bude mše svatá za rodinu Kochovu a Dokoupilovu. V pondělí je mše svatá v Hostěradicích v 6 večer, ve středu ve Skalici v 6 večer, ve čtvrtek v Morašicích v 6 večer, v pátek mše svatá v Trstěnicích nebude. V sobotu je nedělní bohoslužba ve Skalici v 6 večer, příští neděli je tradiční pořad bohoslužeb Hostěradice 8, Trstěnice 9:45 a Morašice 11. Ještě mi dovolte, zapomíná se často děkovat a já jsem taky zapomínal, takže chci poděkovat panu Jirku Němcovi za pomoc, kterou naší obci dává. Moc za to děkujeme, Jirko. Chci poděkovat Marušce Vaňkové za kroje, které pro naši mládež ušila. Taky děkuji. Chci poděkovat manželům Křepelovým za to, že tento obětní stůl každou poď vychystávají a poděkovat i vám všem, kteří nám pomáháte toto místo přizpůsobit na tuto mši svatou. Chci poděkovat vám, mládeži, kteří se tady v krojích, protože vaší účastí ta pouť je daleko hezčí. A naposled chci poděkovat vám, poutníkům, protože vy, kdybyste nepřišli, tak by to nebyla ta pravá pouť. My jsme tady od 9:30, zatím jsme se tady cítili dobře, už nebudu kázat, už budeme končit, jenom chci vlastně vyjádřit vlastně také vděčnost, že jsme rádi přijeli a že se zatím tady dobře cítíme a pevně doufáme, že se budeme také cítit a přeji vám všem boží požehnání, aby to společenství lidské, které tvoříme, bylo upevňováno i vlastně naší obětavostí, i tím, že jsme tedy schopni jeden pro druhého něco udělat. Ten svatý Vít je nám vzorem statečnosti, odvahy, bdělosti. Je dobré i mít ty tradice, protože bez nich by nebyla budoucnost, tak jak není bez historie, a proto je důležité to všechno vlastně o tom všem vědět. O tom, odkud přicházíme a kam jdeme, k tomu, ať nám Pán Bůh žehná požehnaný den a celou slavnost. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh, radost a sláva všech svatých, ať je vždycky i vaší radostí a ať vám žehná. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista, sloužili bratřím a sestrám, a ať vás na přímluvu svatého Víta
vysvobodí ze všeho zlého. Ať vám otevře své věčné království a ať se ve společenství svatých stane i vaší slávou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.